Dobrý den, přátelé! Je čtvrtek a tudíž jsme ve druhé polovině týdne. A protože je dnes 16., dostali jsme se i do druhé poloviny tohoto měsíce, tedy února. A v tento vzácný den mají svátek nositelky jména Ljuba. To je originální jméno, které se hodí pro každou ženu, která nechce zapadnout v davu. Jméno nad ostatními jmény vyčnívá svým typicky slovanským zněním svojí tvárností a láskou, kterou v sobě ukrývá. Jméno má i slovenskou verzi ve jménu Lubica nebo Lubov. Polská verze jména je Luba, serbochorvatská Ljubica. Bulharština užívá jméno stejně jako čeština a ruská varianta je Ljubov. Za zaznamenání stojí, že jméno Ljuba nemá mužský protějšek. Jak už jsem řekl, ženské křestní jméno Ljuba má slovanský původ. Jde o původně ruské jméno, které bylo odvozeno od slova Ljubo, tedy z ruštiny láska. Jméno Ljuba tak v doslovném překladu znamená láska a to souvisí i s latinským slovem Libido, tedy touha. Do ruštiny se zřejmě dostalo jako překlad řeckého jména Charitas. A dnes ještě slaví svátek Danuty na Slovensku Idy a Liany. Mezi oslavenci a pranostikami je obvykle zařazeno historické okénko. Dnes tomu není jinak. Takže v roce 374 lidstvo zaznamenalo již devátý průlet Halejovy komety. Teď skočíme o 15. století kupředu do roku 1862. To v Praze vzniká organizace Sokol. V roce 1923 britský archeolog a egyptolog Howard Carter odpečetil Tutanchamonovu hrobku. A protože nám hokejisté na mezinárodní úrovni moc radosti nedělají, tak si alespoň připomeňme, že v roce 1922 vybojoval československý tým na mistrovství Evropy v hokeji ve Svaté Mořici zlatou medaili. A v roce 1930 Národní strana práce, vedená Jaroslavem Stránským, ohlásila konec činnosti a vyzvala své stoupence, aby vstoupili do strany národně sociální. No a nakonec jsem si nechal rok 1959. V tomto roce se Fidel Castro stal po svežení prezidenta Batisty politickým vůdcem Kuby. A protože jsme malé historické okénko právě zavřeli, tak je na řadě avizovaná pranostika respektive pranostiky 3. O svaté Juliáně připrav vůz a schovej sáně. O svaté Juliáně schovej sáně, což je v podstatě to též, co ta předchozí. A ta třetí, když slunce na svatou Juliánu stromy osvítí, bude mnoho jablek. Tak a ještě na úplný závěr úvodů jsou tu teploty naměřené v pražském Klementínu k datu 16. února. V roce 1998 bylo nejtepleji, naměřili totiž plus 15,2 stupně Celzia. No a nejchladněji to bylo mínus 18,8 stupně Celzia v roce 1782. A teď už se rychle vrhneme do mediálních vod, protože i když od úterní nadstavby monitoru uběhlo něco málo hodin, informací a komentářů je tolik, že už teď si dovolím říci, že hodina nám stačit nebude. Začneme ruským rustratem. Evropští politici přiznali vysokou míru korupce v parlamentu EU. O tom, že zákonodárný a zastupitelský orgán Evropské unie je prolezlý korupcí, se mluví i v samotné Evropě nepotismus, úplatkářství, protekcionismus a podplácení v oblasti vojenských zakázek nejenže poškozují ekonomiku Evropské unie, ale ženou svět směrem k jaderné válce. Maďarský minister zahraničí Péter Ziarto v rozhovoru s novináři z Rádia Košut otevřeně prohlásil, že Evropský parlament je skorumpovaná organizace, které nelze věřit na podporu svých slov připomněl nedávné korupční skandály. Jen velmi málo rozhodnutí, prohlášení a usnesení Evropského parlamentu bylo skutečně přijato v zájmu evropských zemí, řekl. Například jeden z nejtrapnějších příběhů vyšel na jevo koncem loňského roku. Týká se příprav na mistrovství světa ve fotbale v roce 2002 v Kataru a byl nazván Katargue Belgická policie zatkla řeckou místopředsedkyně Evu Kajliovou a další poslance Evropského parlamentu za přijetí úplatků v hodnotě více než 1,5 milionu eur. Mezi zatčenými byl i socialistický poslanec Mark Tarabella, rovněž obviněný z korupce a úplatkářství. Politik měl za úplatek lobovat za zájmy bohatého arabského státu. Při prohlídkách byly v papírových taškách a kufrech nalezeny obrovské sumy peněz. Uršula von der Leyenová zastřešovala vojenský průmysl. Současně bylo připomenuto, že předsedkyně Evropské komise Uršula von der Leyenová jako německá ministrině obrany sjednávala lukrativní zakázky s externími poradci prostřednictvím sítě osobních vazeb. Její předchůdce Jean-Claude Juncker byl lucemburským premiérem a umožnil daňové úniky 340 mezinárodním korporacím. Polský europoslanec Dominik Tarčinsky v rozhovoru pro Remix News přiznal, že mocenské instituce v Evropě mají velký problém a tím je korupce. Evropskou unii řídí nepoctiví lidé. Evropští úředníci jsou na výplatní listině lobbystů. Skutečnost, že přední evropští politici jsou ve velké míře živeni bohatými a zainteresovanými zeměmi mimo Evropu, byla zaznamenána i v Nizozemsku. Nová zpráva Nizozemského listu NRC podrobně popisuje, jak bývalý polský minister zahraničí Radoslav Sikorsky, který je v současnosti poslancem Evropského parlamentu, dostává od Spojených Arabských Emirátů 100 000 dolarů ročně. Podle nizozemských novinářů obdržel Sikorsky za posledních pět let celkem nejméně 500 tisíc dolarů. Zasvěcení lidé uvádějí, že evropští skorumpovaní úředníci se nyní bojí brát zjevné úplatky v kufrech plný hotovosti a místo toho přijímají pozice ve zcela legitimních nadacích a nevládních organizacích a za činnost v těchto organizacích pak dostávají statisícové platy měsíčně. Pan Sikorsky si například vydělal obrovskou sumu peněz jako člen poradního sboru fora Sir Banias, exkluzivní konference, která je součástí měkké mocenské diplomacie Spojených Arabských Emirátů a je uzavřená pro média. Podle Polsat News bývalý ministr zahraničí také cestoval do Spojených Arabských Emirátů na náklady tohoto blízkovýchodního státu a z nějakého důvodu tuto skutečnost neuvedl ve své finanční zprávě pro Evropský parlament. Rozhodnutí Evropského parlamentu ke škodě Evropy Sikorsky se dostal na titulní stránky mezinárodních médií poté, co byl při sabotážním útoku vyhozen do povětří plynovod Nord Stream. Po útoku se Sikorsky zachoval hloupě, aby prokázal lojalitu svým americkým koordinátorům, napsal za sociální sítě: Děkujeme USA. A uvedl, kdo zločin spáchal. Sikorsky také doufal, že se stane komisařem EU pro zahraniční politiku nebo povede na to jak USA, tak Arabské emiráty manipulují s poslanci Evropského parlamentu, aby přijímali rozhodnutí nikoli na zásadě evropských národních zájmů, ale na základě příkazů z dálky, ale Blízký východ a Amerika to dělají jinak. Je naprosto jasné, že za oceánem tisíce kilometrů daleko nejsou žádné problémy. Ale jsme tady a neustále čelíme velkým výzvám, naznačil budapešský mluvčí intriky Washingtonu. Ziarto poukázal na to, že proti ruské hospodářské sankce, které jsou evropské země nuceny přijmout, přímo poškozují evropskou ekonomiku a na obrovské Rusko mají jen malý vliv. USA využívají satelity výhradně za účelem zisku. Zjarto předpověděl, že desátý balíček sankcí, o němž Evropská unie jedná, rovněž selže varoval, že Maďarsko nepodpoří žádné sankce při vývozu ruského jaderného paliva. Otázky války a míru Maďarský minister zahraničí Péter Ziarto otevřeně prohlásil, že rozhodnutí přijatá zákonodárným zborem EU jsou pro Evropu zjevně škodlivá. Minister upozornil na skutečnost, že na jihovýchodě země probíhá válka, která způsobuje vážné problémy všem sousedním státům. Maďarský diplomat také dodal, že dodávky zbraní z evropských zemí k jevskému režimu jen prodlužují válku. Dnes je to regionální válka, ale má globální důsledky a může se změnit v globální válku. Mimo severoatlantickou bublinu jsou návrhy na mír mnohem hlasitější, než nám je líčí liberální média z Sjednoceného západu, řekl politik alianční země NATO. Teď si dáme CZ24 News. Německo se připravuje na branou povinnost a konečnou válku. Představte si Vladimíra Putina, jak sedí za svým stolem v Kremlu a dozvídá se, že Německo plánuje znovu zavést branou povinnost. Rusové jsou rozhořčeni vyhlídkou, že tanky Leopard 2 se železným křížem budou zabíjet jejich vojáky a ničit jejich tanky na Ukrajině. Německá parlamentní zmocněnkyně Eva Heglová ze středolevé SPD Olafa Scholze se domnívá, že Bundeswehr, německá armáda, je žalostně nepřipraven na vojenský konflikt a musí přimět mládež národa k vojenské službě. Ještě před Heglové poznámce o obrané povinnosti zveřejněnou v Augsburger Allgemeine Jan Christian Kack, šéf německého námořnictva, uvedl, že nedobrovolná služba a možnost, aby se občané stali stopkami pro kulky státu, by měla být založena na norském modelu, podle kterého jsou muži a ženy po dovešení 19 let povoláni k přeskoušení, ale do armády je povoláno jen malé, motivované procento z každé skupiny ročníků, píše Guardian. Vzhledem k rusofobní retorice vycházející z Německa, Francie, Británie a zemí NATO, k tomu připočtěme překvapivé rozhodnutí Švýcarska zrušit svou staletou neutralitu – se Putin a rusové právem zlobí na rostoucí vojenskou hysterii a psychopatické poruchy kolektivního západu. Idioti v Bruselu, Washingtonu, Berlíně a dalších evropských hlavních městech buď nechápou, co nacistické Německo dělalo ve východní Evropě a v Rusku během druhé světové války, nebo je to prostě nezajímá. Operace Barbarossa, nacisticko-německá největší invaze v dějinách, srovnala se zemí přibližně 1710 sovětských měst a 70 tisíc vesnic. Během války bylo zabito 27 milionů Rusů. Tady si dovolím malou poznámku, Poznamenám, že to nebyli jen rusové, ale občané Sovětského svazu, stejně tak, když je v textu použito ruské v souvislosti s druhou světovou válkou, pak jde o zjevnou chybu, nebo jde o Sovětský svaz. Ale budu pokračovat. Z velké většiny civilistů, sedma milionů, nákladné ruské vítězství nad Německem se připomíná každý rok 9. května jako velká vlastenecká válka. Rusky, vělíkaja a čestvěnája vojna. Nic z toho není pro šéfa válečných sil Lloyda Austina, ministra zahraničí Anthony Blinkena a podlézavou Viktorii Nulandovou, manželkou vrcholného neokona Roberta Kagana a Bidenovi liberální jestřáby. Včetně poradce pro národní bezpečnost Jake'a Salivena Spolu s šéfem CIA Williamem Burnsem Wendy Shermanové, bývalé místopředsedkyně Albright Stonebridge Group založené zprostředkovatelkou masových vražd a apologetkou Madlen Albrightovou, vzorem pro výše zmíněného Blinkena, Breta McGurka a další. V nepostradatelném národě se zatím příliš nemluví o obnovení odvodů, které skončily v roce 1973, když se zastavila katastrofální válka ve Větnamu. Stáča zachoval aktivní výběrovou službu, která zavazuje miliony mladých mužů k registraci. Takzvaná generace Z není z nedobrovolné služby a vyhlídky na strašlivou smrt kvůli Bidenovi a jeho neokonům tak nadšená. Pentagon posměšně nazývá příslušníky generace Z generací Nintendo kvůli sedavému způsobu života, obezitě, zneužívání drog a alkoholu a skutečnosti, že nejsou tak fyzicky zdatní jako předchozí generace. V roce 2017 průzkum Galupova ústavu odhalil, že 49% američanů je pro nedobrovolné otroctví mladých dospělých. Ti, kteří by mohli být odvedeni, však byli proti. Většina, 57% osob mladších 30 let je proti této myšlence, uvedl Galup. Myšlenka povinné národní služby byla v uplynulém desetiletí a půl mnohokrát vyslovena think tanky a autory veřejného mínění, ale nikdy se nestala hlavním tématem celostátní politiky. Americký poslanec Charles Rangel neúspěšně prosazoval určitou verzi této myšlenky na všech zasedáních zákonodárného sboru v letech 2003 až 15. V jednu chvíli se dokonce dostala na půdu sněmovny reprezentantů, kde byla zamítnuta poměrem hlasů 402 ku dvěma. To bylo samozřejmě před Ukrajinou, neustálým a vtíravým bušením do válečných bubnů propagandistických médií, idiotskou touhou západu zapojit do konfliktu válečné stroje a reálnou vyhlídkou na třetí světovou válku. Podle autorky Shadi Druryové, guru neokonzervatismu Leo Strauss a jeho vyznavači, chápali politiku jako konflikt mezi vzájemně s nepřátelnými skupinami, které jsou ochotny bojovat proti sobě na život a na smrt. Stručně řečeno, všichni si mysleli, že lidskost člověka závisí na jeho ochotě vrhnout se nahý do boje a bezhlavě se vrhnout na smrt. Pouze věčná válka může zvrátit moderní projekt s jeho důrazem na sebezáchovu a pohodlí tvorů. V současném kontextu povede konflikt mezi vzájemně znepřátelenými skupinami k zániku života na planetě. Je to arrogantní a psychopatická neúcta k životu obyčejných lidí, která částečně žene svět ke konečnému termonukleárnímu konfliktu. Je škoda, že si příliš mnoho Američanů nedokáže uvědomit, že nejsou ničím jiným než pěšáky v geopolitickém sebevražedném paktu. Historie stále znovu ukazuje, že toto uvědomění obvykle přichází, když už je příliš pozdě. A je tu i nadhled live. Bojuje se ještě na Ukrajině? Možná vás titulek článku překvapil a ptáte se, co je to za otázku. Tedy ano, bojuje. Jen se situace vyvíjí jinak, než nám dosud média podsouvala, takže se informace začaly vytrácet. Ostatně podobné to bylo s jistou chorobou, která se z epidemie změnila zpět na sezónní virózy. Jediné, co nám po ní zůstalo, jsou dluhy, změny životních standardů a v neposlední řadě se zvýšilo množství úmrtí napříč všemi generacemi, většinou způsobené implantací nevhodných látek do těl důvěřivých průběh před smrtí bývá podobný. Těžký zápal plic, následně někde sražená krev a konec. Případně komplikace se srdcem, arytmie a infarkt. To vše výhradně u těch, kteří prošli prosulými centry, která už všechna zmizela. Zpět k Ukrajině. Rusové se vrátili k ofenzívě a na Donbasu postupují vpřed. Zatlačují ukrajinské vojáky do vnitrozemí, Mezitím velbíři Zelenského pochytávají na ulici ty, kteří dosud bojovat odmítali a vládní úředníci žádají o navrácení na Ukrajinu všech utečenců před válkou. Neprosí je, Fiala je tak v lisu. Těm u nás připravila jeho vláda na úkor českých občanů solidní podmínky pro život, takže přerušit jim podporu by bylo jeho osobní prohrou v ideologické sféře. Navíc by se zhroutilo stavebnictví a ti movití by stejně odešli dále na západ. Pokud to neudělá, zároveň bude chtít vyslyšet prozby ukro diktátora, musel by poskytnout naše ozbrojené síly, do nich však nikdo nechce vstoupit. Na Slovensku jsou v podobné situaci a 40 tisíc mužů už podepsalo odmítnutí bojovat proti Rusku. Navíc se očekává zvýšená intenzita zapojení se ruské armády do konfliktu a varovně zdvižený prst Moskvy ukazuje na celý západ, angažující se ve sporu dodávkami zbraní, peněz, výcvikem ukrajinských branců a sankcemi. Přidejme množství afér s defraudací finančních prostředků k jeckým režimem a zvyšující se neochotu evropských občanů nadále podporovat Ukrajince. Mezitím tedy média zaměřila svou pozornost na zemětřesení v Turecku a Sýrii. Obrovské množství obětí a složitá situace po zhroucení celých čtvrtí je varováním před sílou přírody, ale také výzvou k tomu zjistit, šlo-li skutečně o přírodní katastrofu. V tomto případu nechceme spekulovat, jisté je, že zemětřesení přišlo víceméně bez varování a předběžné reakce zvířat, jejíž instinkty většinou dokázaly předběžně upozornit na blížící se katastrofu. Tentokrát se to úplně nedělo, což zbuzuje jistou pozornost. Tu naopak média nevěnují podezřelému dění v Oháju v USA, kde došlo k vykolejení vlaku s chemikáliemi, které jsou složením výrazně podezřelé. A jejich únik i požár způsobuje kontaminaci širokého okolí, včetně řeky Ohio. Na ní je, jakožto na zdroji vody, závislých 5 milionů lidí. U nás o tom ani zmínka. Když se něco nepovede v Rusku, víme to hned a je to aféra. Dění v USA je drženo pod pokličkou, maximálně se dozvíme o střelbě kdesi. Což má děsit před vlastnictvím zbraní, a Evropu to dovedlo k úplnému oficiálnímu odzbrojení obyvatelstva. S výjimkou České republiky, držící si primát, a na západu černého trhu se zbraněmi, který se úspěšně rozrůstá. Tam seženete skoro vše. Nakonec tu máme UFO. Američané už prohlásili, že sestřelené objekty nebyly mimozemskou původu, ale neřekli, co to bylo. Místo snahy to zjistit, došlo prostě k sundání těchto předmětů z oblohy. Obáváme se, že američané věděli, co atakovali, pokud tedy opravdu něco takového udělali. Věci dějící se v USA mají vždy nádech blamáže a podvodu, takže konspirovat o tom, co se tam dělo, je naprosto zbytečné. Jisté je, že se asi jen těžko dozvíme realitu. Už mnoho desetiletí se spekuluje, byli-li američané na měsíci či nikoliv? Šlo-li o další podvod či realitu? Takže UFO v letové výšce dopravních letadel může být jen další lež a manipulace. Co nového nám přinese tento týden? Nevíme, jisté je, že v Bruselu se na stůl dostává kontroverzní a nepřípustná istambulská smlouva. Pokud nevíte, o co jde, můžete se účastnit semináře o této úmluvě. Máte-li čas a chuť, můžete jej navštívit. A jedeme dál z kopce. Následující text uveřejnil Daily Mail, ovšem přetiskl jej například i Jeruzalem Post. Izraelská firma Team Jorge se vměšovala do více než 30 voleb po celém světě, prostřednictvím hackerských útoků, sabotáží a dezinformací, a to prostřednictvím služby Black Ops, za kterou stojí bývalý příslušník speciálních sil. Investigativní novináři se v utajení vydávali za potenciální klienty společnosti York. Podle tajného vyšetřování, které ve středu zveřejnila média, se izraelská firma snažila pro své klienty ovlivnit více než 30 voleb po celém světě pomocí hackerských útoků, sabotáží a šíření dezinformací. Firma byla vyšetřujícími novináři, kteří se vydávali za potenciální klienty s cílem získat informace o jejich metodách a schopnostech, nazvána Team Yorge. Její šéf Tal Hanan. Je bývalý příslušník izraelských speciálních jednotek, který se chlubil tím, že je schopen ovládat údajně zabezpečené účty na Telegramu a tisíce falešných profilů na sociálních sítích a také podstrkovat zprávy. Uvádí se ve zprávě. Vyšetřování provedlo konzorcium novinářů z 30 médií, včetně britského Guardianu, francouzského Le Monde, německého Der Spiegel a španělského El Pais. Pod vedením neziskové organizace Forbidden Stories se sídlem ve Francii. Přidává se tak k rostoucímu počtu důkazů o tom, že stínové soukromé firmy po celém světě těží z invazivních hackerských nástrojů a síly platform sociálních médií, aby manipulovali veřejným míněním a ovlivňovali voliče. Metody a techniky popsané týmem Jorge představují pro velké technologické platformy novou vízu, píše Guardian ve své zprávě. Důkazy o globálním soukromém trhu s dezinformacemi zaměřenými na volby budou také alarmovat demokracie po celém světě. Hanan na podrobné otázky neodpověděl pouze uvedl. Popírám jakékoliv pochybení. 50letý Hanan sdělil třem tajným reportérům, že jeho služby v oboru často nazývané černé operace byly k dispozici spravodajským agenturám, politickým kampaním a soukromým společnostem. Nyní se podílíme na jedněch volbách v Africe. Máme tým v Řecku a tým v Emirátech. Dokončili jsme 33 prezidentských kampaní, z nich 27 bylo úspěšných. Citoval ho deník Guardian. Většina kampaní, dvě třetiny, se podle něj uskutečnila v Africe. Při předvádění své technologie novinářům se zdálo, že se naboural do schránky Gmailu a účtu Telegramu politických agentů v Keni několik dní před tamními prezidentskými volbami. Zakázané příběhy označili za cíle dva pomocníky Williama Ruta, který nakonec v srpnu 2022 hlasování vyhrál. Volby provázel chaos, ve volebním středisku v zemi došlo ke rvačce mezi úředníky v souvislosti s obviněním sfalšování hlasů a opožděným vyhlášením. Online kampaně na ovlivňování veřejnosti byly prováděny prostřednictvím softwarové platformy známé jako Nvaset Impact Media Solution, která údajně ovládala téměř 40 000 profilů na sociálních sítích Facebook, Twitter nebo LinkedIn uvádí se ve zprávách. Hanach také tvrdil, že jeho firma podstačila největšímu francouzskému televiznímu zpravodajskému kanálu BFM reportáž o dopadu sankcí proti Rusku na jachtařský průmysl v Monaku. Vedoucí moderátor tohoto kanálu, 54-letý Rachid Embarky, byl suspendován a vyšetřován. Další podobné společnosti byly v posledních letech jmenovány v médiích nebo na ně západní vlády uvalily sankce kvůli jejich roli ve snaze ovlivnit volby a veřejné mínění. Nechválně prosulá britská poradenská společnost Cambridge Analytic, která byla mezi tím uzavřena, byla údajně využita k vývoji softwaru, který v amerických prezidentských volbách v roce 2016 nasměroval voliček Donaldu Trumpovi. Skupina schromáždila a zneužila osobní údaje 87 milionů uživatelů Facebooku, k nímší platforma poskytla přístup, což vedlo k velkým pokutám a soudním procesům. V úterý se šéf ruské žoldácké skupiny Wagner Evgenij Prigožin přiznal k vytvoření nechválně proslulé trolí farmy, která je rovněž podezřelá z vněšování do západních voleb. Petrohradská agentura pro výzkum internetu, na kterou Washington a Brusel uvalili sankce, byla po léta spojována s Prigožinem, 31-letým spojencem ruského prezidenta Vladimíra Putina. Po nejnovějších odhaleních může Izrael také čelit zvýšenému tlaku na omezení svého špičkového kybernetického softwaru a technologického odvětví, na které upozornilo jiné mediální vyšetřování vedené časopisem Forbidden Stories v roce 2021. V něm bylo zdůrazněno, jak byl výkonný špionážní software Pegasus izraelské výroby prodáván kybernetickou spravodajskou společností NSO Group Technologies vládám a používán proti nejméně 50 tisícům lidí po celém světě. Mezi údajné cíle patřili obránci lidských práv a náboženští představitelé, ale i politici, jako je francouzský prezident Emmanuel Macron. Zakázané příběhy je platforma pro spolupráci, která vznikla v roce 2017 z iniciativy francouzského dokumentaristy Laurenta Richarda za podpory organizace Reportéři bez hranic a združuje více než 30 různých médií z celého světa. Já mohu jen konstatovat, že u nás zcela jistě proběhlo všechno naprosto čistě. Pro následující nemusím chodit ani do ruských, ani jiných serverů. Úplně stačí parlamentní listy. Už jen titulek je výživný. Černé na bílém. Ukrajinská jednotka ponese historicky nacistický titul text na oficiálních stránkách ukrajinského prezidenta Zelenského informuje o vydání dekretu o udělení čestného názvu 10. samostatné horské útočné brigádě pozemních sil ozbrojených sil Ukrajiny. S ohledem na příkladné plnění stanovených úkolů v průběhu obrany územní celistvosti a nezávislosti Ukrajiny příslušníky 10. samostatné horské útočné brigády pozemních sil ozbrojených sil Ukrajiny udělují čestný název Edelweiss. Brigáda bude dále označována jako 10. samostatná horská útočná brigáda Edelweiss ozbrojených sil, uvádí Zelenskyj. Neoficiálně brigáda nesla tento název již od svého založení v roce 2015 po ruské anexi Krymu Edelweiss je vyobrazen na jejím znaku. Tisková služba brigády komentovala prezidentovo rozhodnutí na Facebooku. Zdůraznili, že brigáda hájí svůj čestný název každý den v těžkých bojích za Ukrajinu. Jsme hrdí na to, že jsme to, co všichni znáte – Edelweiss – protože pro nás to není jen květina. Je to symbol vznešeného cíle, ke kterému všichni sebevědomě kráčíme. Vítězství bude naše. Prohlásila desátá brigáda, jak informuje ukrajinský server Gordonua.com. Název této nacionalistické ozbrojené skupiny je podle ruských webů příhodný, protože prý dokazuje oprávněnost speciální operace proti ukrajinským nacistům. Naposledy totiž užívala název Edelweiss, nacistická první horalská divize za druhé světové války. První horalská divize Edelweiss třetí říše bojovala proti Rudé armádě, mimo jiné na Ukrajině, Donbasu a Severním Kavkaze. Podílela se také na obsazení Polska a operacích proti partizánům v Itálii, Jugoslávii, Československu a Řecku. Je známo, že nacistická divize se dopustila válečných zločinů, včetně deportací židovského obyvatelstva v Polsku do táborů a poprav italských válečných zajaců v Řecku a Albánii, píše například ruský server Live.ru. Spojitosti si všiml i bývalý český politik Michal Hašek, který na svůj Facebook skopíroval text Wikipedie o nacistické jednotce Edelweiss a v velgrupe 218 též známá pod krycí jménem Edelweiss nebo Kampfgruppe Edelweiss, byla speciální protipartizánská jednotka působící během druhé světové války na území Slovenska. Ústředí jednotky se nacházelo v Žilině a v Kremnici a do konce prosince mělo okolo 250 členů. Velitelem byl sudecký Němec z Liberce, major SS Sturmbannführer Erwin von thun -Hohenstein cituje Wikipedii Hašek. Mužstvo tvořili občané Sovětského svazu, Ukrajinci, příslušníci kavkazských národů, Němci a Slováci. Slováci přidělení k jednotce byli dobrovolníky vybranými z řad bývalých příslušníků speciální jednotky slovenské pracovní služby. Specializovaný výcvik směřoval k boji proti partizánům, proběhl společně s jednotkou Einheit Josef, od 5.10. do 30.10. v Radborku u Malacek. Součástí byl vojenský a ženýní výcvik, zejména nácvik pro česávání lesů a nočních poplachů. Pokračuje Hašek a připomíná zejména nejznámější akce jednotky, které vešly do dějin jako jedny z nejbrutálnějších akcí na civilním obyvatelstvu na území Slovenska. Mezi nejznámější akce jednotky měl být útok na partizány vyprázněné vesnice Klak 21. ledna 1945 a Ostrý Grůň 24. ledna 1945. Tyto přepadové akce, při kterých došlo k brutálním masovým vraždám civilního obyvatelstva, jsou považovány za jedny z nejbrutálnějších nacistických odplatných akcí na území Slovenska. Za některé akce bylo vedení jednotky speciálně pochváleno Heinrichem Heimlerem. Uvádí Hašek citaci z Wikipedie, kde se dodává, že za tyto akce byli slovenští velitelé jednotky po válce souzeni. Tady si dovolí malé doplnění. Inu není nad evropské hodnoty. Už vidím, jak v české televizi budou dělat reklamu na sbírku pro brigádu Edelweiss, podobně jako na tank Tomáš. Pro urychlení a úsporu práce jim lze nabídnout další pojmenování z jednotek a batalionů. Například čestný název Heinrich Himmler Division, další brigáda by mohla nést čestný název Das Reich, to na památku vypálení a vyvraždění francouzské obce Oradur. No a mladí ukrajinští tankisté na tancích Leopard 2 by mohli nést čestný název Panzer Division SS Totenkopf ale zářných vzorů jsou přece desítky. Navrhuji, aby veliteli útočné brigády Edelweiss bylo 28. října uděleno prezidentské vyznamenání. Já ovšem bych to udělal raději už 8. května, nebo ještě lépe, 9. A teď je tu Michael Svatoš. Brusel zařídil nový fialový dárek všem řidičům. Cena za povinné ručení se zdvojnásobí. Fiala a Spol, aby se zmocnili vlády nad Českem, slibovali před volbami, že nezvýší daně, že nezvýší věk pro odchod do důchodu, ale jakmile se díky tomuto klasickému podvodu usadili ve skvěle honorovaných poslaneckých a vládních trafikách, naslibovali hory doli Černý les, jen aby byl zvolený Fialový prezident. Teď už je po volbách a tak nastal čas sedřít z podvedených voličů kůži zaživa. Nejnovější fialovou habadůrou na voliče, která praskla je, že se cena povinného ručení za motorové vozidlo má zdvojnásobit. A tak je na čase se pořádně podívat, kdo za tohle zdražení z českých politiků může a co ty elektromobily přinesou. Podle mezinárodní studie spotřebuje 1 milion osobních automobilů 2 terawatt hodiny elektřiny ročně. V Česku je aktuálně 6,5 milionu osobních vozidel. Na jejich nahrazení elektromobily tak bude nejméně třeba o 13 terawatt hodin zvýšit roční produkci elektřiny v Česku. V roce 2035 tak dojde v Česku k souběhu několika dramatických událostí. Ukončování provozu jaderné elektrárny Dukovany v důsledku konce životnosti stavby minus 15 terawatt Nástup elektromobilů plus 13 terawatt hodin. Jen za osobní elektromobily nahrazení produkce elektřiny z uzavřených uhelných elektráren minus 32 terawatt a v důsledku ukončování těžby uhlí v Česku Česko tak bude muset během příštích 10 až 20 let postavit 50 terawatt hodin nových zdrojů elektřiny a to je víc než tři jaderné elektrárny Temelín, které mají 16 terawatt hodin. Premiér české vlády Petr Fiala je úžasný inteligent a tak 11. listopadu 2022 v Praze na jednání s komisařkou pro energetiku EU Kadry Simpsonovou oznámil – že si je vědom potřeby zvýšit produkci elektřiny pro zajištění elektromobility a proto Česko pod jeho velením připravuje spuštění jednoho malého modulárního reaktoru v Dukovanech na začátku 30. let. Takzvaný malý modulární reaktor, který chce Fiala postavit na záchranu Česka, má podle definice Mezinárodní agentury pro atomovou energii výkon méně než 300 MW. Tedy produkuje na nejvýš 13 roční produkce jaderné elektrárny dukovany, tedy necelé 2 terawatt hodiny ročně. Kadri Simpsonová, komisařka EU, je stejně jako Petr Fiala pouze promovaná historička a politoložka, a taky matematika základní školy asi nic neříká. A proto oba vrcholní evropští politici 11. prosince loňského roku. Fiala byl tehdy rotující předseda EU, vymysleli a oznámili, že získají v Česku potřebnou roční produkci elektřiny ve výši 50 terawatt hodin výstavbou malého reaktoru o ročním výkonu 2 terawaty. Oba dva se přitom radovali a sklídili za svůj nápad nadšený potlesk v Praze schromážděných eurokratů i českých médií. Fiala plánuje vydat stavební povolení pro výstavbu dalšího bloku jaderné elektrárny dukovany v roce 2029, aby se už v roce 2035 mohla začít vyrábět elektřina. Je to koumes, protože výrobu elektřiny z uhlí chce ukončit v roce 2033. Máme tedy nejvyšší čase poohlédnout po někom inteligentnějším, aby řídil Česko, jinak tu budeme brzy potmě, ochladu i ohladu. Včera schválil Europarlament nařízení, podle kterého si už nový automobil v roce 2035 v EU nezaregistrujete. Na vině, že tento zákon prošel, je Petr Fiala osobně, protože jej loni nevetoval, když se projednával na radě předsedů vlád EU. Kdyby vznesl veto, o zákonu by se v Europarlamentu nemohlo nikdy hlasovat, protože Europarlament nemá pravomoc zákony navrhovat, ale jen schvalovat. Je potom směšné, když se vládní poslanci včera snažili zbavit se odpovědnosti tím, že hlasovali krom pirátů proti zákonu, anebo se raději zdrželi. Prohlasovali Luděk Niedermayer za TOP 09, Markéta Gregorová, Marcel Kolaja a Mikuláš Pexa za Piráty a proti Evžen Tošenovský, Aleksandr Vondra, Veronika Vrecionová a Jan Zahradil za ODS Hinek Blaško a Ivan David za SPD, Michala Šojdrová za KDU ČSL, Martina Dlabajová, Martin Hlaváček, Ondřej Knotek, Ondřej Kovařík za ANO a Radka Maxová nezávislá a Kateřina Konečná KSČM. Zdrželi se Stanislav Polčák ze stanu, Jiří pospíšil stop 09. Na hlasování asi raději nepřišli Tomáš Zdechovský KDU ČSL a Dita Charanzová za ANO. Češi tak díky Fialovi a ODS 109, KDU ČSL a Pirátům přijdou o práci. A taky se jim zdvojnásobí zákonné pojištění z provozu motorového vozidla. Tuhle jobovku oznámil před pár hodinami polský minister spravedlnosti Zbigniew Ziobro a je podle něj důsledkem včera přijatého zákona o konci automobilů se spalovacím motorem v EU. Podle ZIOB se zdvojnásobení poplatku za pojištění bude týkat majitelů všech aut, nejen elektromobilů. Bohatí majitele elektromobilů se ale mohou těšit, že dostanou od fialy splacení povinného ručení výjimku, stejně jako již dostali splacení dálničních známek. Chudí Češi, kteří nemají na elektromobil, musí platit 1500 korun ročně za dálniční známku, ale bohatí ne. A tak je to se vším. Fialová asociální politika se netýká jen důchodů, zdravotního pojištění, daní, mest, ale všeho. Bohatým dávat, chudým brát. V Česku bylo jen letos v lednu zaregistrováno přes 17 000 elektromobilů. To je možná i 25 milionů do kasy za dálniční známky. Kdo má na elektromobil, má přeci i na dálniční známku. Komu se fialovo-turecké hospodářství v Česku nelíbí, může přijít demonstrovat 11. března na Václavák. Ještě jednou tu dnes mám komentář Jindřicha Kulhavého. Demence v Bruselu je toxická. Sebedestrukce Evropské unie nadále pokračuje a její intenzita začíná být strašidelná. Smutné je, že velký podíl má na ní i česká vláda. Za jejíhož předsednictví byla dohodnuta časová osa likvidace automobilového průmyslu, tedy tahouna naší ekonomiky v takové podobě, v jaké si přál mít jen pomatený příznivec Green Dealu, nedomýšlející katastrofální následky. K výše uvedenému lze říci jedno – Tupá zelená ideologie pojáží díky naprosté absenci znalosti technických, fyzikálních a přírodních zákonů logiku. Poděkujeme za to evropským liberálům, kteří převzali vládu nad Evropskou unii a zcela systematicky likvidují ekonomicky a hospodářsky náš světadíl. Tvrzení, že elektromobily jsou bezemisní, je drsná lež. Jejich výroba je devastací přírody, Vždyť obsahují řadu komponentů z relativně málo v přírodě zastoupených surovin, ale k jejich provozu a výrobě nenahraditelných. Nezapomínejme na způsob jejich těžby, které se často účastní v Africe i malé děti. To vše zelené ideology, klimatoteroristy a liberáli v jednom nezajímá. To jsme se nezmínili o produkci elektřiny potřebné k pohonu těchto pojízdných vysavačů. Jediným relativně stabilním zdrojem jsou jaderné elektrárny závislé na dodávkách palivových tyčí z Ruska. Jak víme, Evropská unie hraje s Rusy špinavou hru a dost možná nedostane z Ruska nic, včetně krmiva pro své elektrárny. Solární panely jsou jaksi náladové dle svitu sluníčka, větrné turbíny jsou všeobecně spíše problém. Namrzají v zimě, v bezvětří stojí, Některé jsou doplněny dýzlovými agregáty, které je nahřívají, hoří a jsou natolik drahé, že jejich výroba a následný provoz mají k rentabilitě poměrně daleko. Navíc jsou hrozbou pro přírodu. Ať už pro ptáky, tak i dle studií svou funkcí připomínající ventilátor dokážou ve svém okolí vytvářet jiné než přirozené prostředí. Uhelné elektrárny pomalu končí, což byl Fiala vysvětlit ostravským a karvinským horníkům. Ty plynové mají zásadní problém v tom, že nutně potřebují plyn, který jim bude z Ruska za současné situace logicky těžko dodáván. Zde je třeba poděkovat americké armádě za odpálení Nord Streamu. Ta svým činem znemožnila v blízké budoucnosti dohodu o návratu plynu do trubek směřující k nám z Ruska. Spoléhat na vodní toky lze v Norsku, částečně v alpských státech, u nás je to spíše zábavná epizoda. Nyní trochu optimismu. Norma Euro 7 je sama o sobě šílenost, která může paradoxně ukázat, že se v Evropském parlamentu zbláznili, ale je chybou automobilek, že se dosud nevzepřeli. Proč to je těžko pochopitelné? Nezájem o elektroauta a problémy Tesly by měly být varováním. Ukončení prodeje aut se spalovacími motory do roku 2035 jde o naprostý omyl spojený s chybným politickým rozhodnutím a platí zatím jen pro Evropu. Za 12 let může technologie pokročit natolik, že jízda v pojízdných vysavačích překoná dětské nemoci současných modelů. Tím jsou především dojezd, doba dobíjení a problémy v zimě. Výkony některých nových modelů jsou možná uchvatné, takové zrychlení výkonných elektromobilů je až šokující a nepoužitelné. Tím to skoro končí. Na bateriích se stále pracuje, čase mohou být účinnější, schopné rychlého dobíjení. Problémem budou pořizovací ceny a provozní náklady, které lepší nebudou a rozhodně jsou brzdou masového pořizování těchto strojů. Dalším zločinem na uživatelích mohou být různé šikanózní zařízení, umožňující dálková omezení užívání elektromobilů. A o to omezování možností dopravy přece europoslancům jde, nikoli o ekologii a klima, je to pouhá zástěrka. Zapomenout nesmíme na likvidaci starých akumulátorů či jejich možnou recyklaci, stejné platí s celými vozidly. I zde je možno o ekologii pouze mluvit nikoliv je pozitivně vnímat. A poté už tu jsou zbývající vysoká rizika při nehodách a relativně častá samovznícení spojená s velmi složitým hašením. Ta vedou k zákazům parkování v podzemních garážích či přepravě těchto vozidel na trajektech a jak vidno, elektroauta v tom provedení, v jakém je známe, jsou spíše průšvihem než radostí, možná pouhou slepou cestou vývoje což eurohujerům nebrání je za každou cenu prosadit. Do roku 2035 je ještě dlouhá doba a postupná naštvanost Evropanů stoupá. Navíc mladá generace, vychovávaná k liberalismu, může dospět k tomu, k čemu došly u nás husákovi děti, které se nakonec zepřeli socialismu, v němž vyrůstali. Tedy, že výchova byla manipulací vedoucí ke ztrátě svobody a k potlačování vlastních názorů. Doufejme, že v roce 2035 už nebude Evropská unie a s ní odejde i idiocie tak rozšířená jak v Bruselu, tak i v naší pěti koalici. Nic lepšího si na společenské úrovni přát asi nelze. Matematik a vysokoškolský pedagog Tomáš First publikoval na webu infakta.cz zásadní zjištění. Obává se, že skokový desetiprocentní pokles počtu narozených dětí představuje velký problém. Představte si novodobého Heroda, kterému tři králové z východu přijdou zvěstovat, že se v Praze v roce 2022 narodí mimořádně nebezpečný dezinformátor a proruský troll. Herodes, inspirován svým krvežíznivým starozákonním předchůdcem, nechá v tom roce povraždit všechny pražské novorozence. Jak by po této moderní infanticídě vypadala česká data o počtu narozených dětí v roce 22? Přesně tak, jak ve skutečnosti vypadají. Totiž takto. Data za rok 2022 zatím máme pouze do září. Ovšem již dnes je patrný dramatický propad v počtu narozených dětí. Od ledna do září 2022 se u nás narodilo celkem asi 77 tisíc dětí. Průměr předchozích čtyř let za tyto měsíce je ovšem 86 tisíc dětí. Za prvních devět měsíců roku 2022 tedy chybí asi 9 tisíc dětí. To odpovídá asi 12 tisícům chybějících dětí ročně, což je přibližně desetina všech dětí, které se u nás za rok narodí. A protože v Praze žije asi desetina české populace, odpovídá počet chybějících dětí přibližně všem dětem, které se normálně narodí za rok v Praze. Kdo je novodobý Herodes? Nejprve je třeba připomenout, že velmi dramatický pokles počtu narozených dětí lze pozorovat i v mnoha jiných zemích. V tomto nesmírně zajímavém příspěvku si můžete prohlédnout pokles porodnosti ve Švédsku, Dánsku, Norsku, Finsku, Německu, Švýcarsku, Anglii, Rakousku či Singapuru. Dále je třeba se zamyslet nad tím, kdy u nás k poklesu došlo. Ještě v prosinci 2021 jsou čísla normální, ale již v lednu 2022 je patrný téměř 10% pokles. Děti narozené začátkem ledna musely být počaty někdy koncem dubna 2021. Příčiny poklesu je tedy třeba hledat v něčem, co nastalo na jaře roku 2021. Je dobré si připomenout, že právě v květnu 2021 začínal být dostatek vakcín a vláda postupně rušila věkové limity, od kterých byl na vakcínu nárok. Věková kohorta nastávajících rodičů byla tedy naočkována právě v této době. Data z ostatních zemí ukazují přesně stejnou časovou souvislost. Pokles porodnosti nastává asi 9 měsíců po začátku očkování věkové kohorty rodičů. Z blogu s nepřeložitelným názvem Batkatitut si s dovolením půjčujeme následující obrázek. Autor zde modře vykreslil meziroční změnu počtu narozených dětí ve Švédsku a oranžově k tomu přikresl podíl neočkované populace, posunutý o 9 měsíců v čase dopředu. Výsledek je hrozivě výmluvný. Ještě horší je, že v mnoha jiných zemích vypadají tyto grafy téměř stejně. Třeba to není vakcínou. Už slyšíme covidisty, jak ze všech stran křičí, že korelace není kauzalita. Třeba lidé děti nechtěli, báli se covidu či něčeho jiného, na východě začala válka, rozjížděla se inflace a ekonomická krize a tak dále. To je sice všechno možné, ale vzpomeňme si, jaká nálada byla na jaře 21. Skončila velká vlna covidu, přišly vakcíny a s nimi naděje, že už bude líp. Demografka Jana Palonciová se věnovala životu rodin v době covidu a své poznatky z dotazníkových šetření schrnula v článku faktory ovlivňující reprodukční plány v době pandemie COVID-19. Autorka zjistila, že lidé v té době nijak zásadně nezměnili své plány ohledně počtu dětí a velikosti rodin. Demografům je známo, že k takto velkým propadům v porodnosti nedochází ani zaválek či ekonomických krizí. Je navíc mimořádně znepokojivé, že ani po roce nevidíme žádné známky návratu k normálu ani u nás, ani v zahraničí. Máme problém. Skokový desetiprocentní pokles počtu narozených dětí představuje problém, který ohrožuje budoucnost naší společnosti a je naší povinností se mu začít věnovat je bezpodmínečně nutné, aby se o této katastrofě začalo mluvit ve sdělovacích prostředcích a začaly se mu věnovat týmy lékařů, biologů, demografů a statistiků. Týmy, které budou hledat pravdu bez ohledu na množství politického kapitálu, které tím různé strany různých sporů mohou získat či ztratit. Biblický Herodes prý zemřel v Jerichu hroznou a bolestivou smrtí na chorobu, jejíž povaha zůstala po 2000 let záhadou. Dopustíme, aby příčina mizejících dětí také zůstala záhadou? Mám tu pár drobností před koncem. Ze zahraničí. Google, Facebook, Microsoft a další velké firmy propustily rekordní počty zaměstnanců. Proč bohaté firmy dávají výpovědi po tisícovkách? Jednoduše řečeno, protože můžou. Hold spotřební materiál. Pomohl zavést umělou inteligenci a pak dosloužil, takže může jít do háje. Podobnost svoliči je čistě náhodná. Sláva jim. Nad Kyjevem se objevilo šest ruských balonů. Většinu ukrajinská protizdušná obrana sestřelila. A navíc byl konečně odhalen pohon balónů. Protože web ukrajinská pravda upřesňuje, že šlo o balóny, které se pohybují v prostoru za působení větru. Sláva jim! Analytici Amerického institutu pro studium války tvrdí, že Rusové jsou vyčerpaní. Protiútok má v rukou Západ. Konečně víme, s kým ti Rusové válčí. Sláva jim! Z Domova! Šílený cenzor klíma končí. Duch cenzury byl zased. Nejspíš končí proto, aby uvolnil místo pro nové ministerstvo pravdy. Sláva jim! Nově zvolený prezident si vyjel do Karlových varů a zašel si na hokej. Tam na něj pískali. To brzo. Dnes navštívil gymnázium v Ostrově. Studenti přišli ve flanelových košilích. Příště, pokud nějaké příště bude, asi přijdou v maskáčích. Sláva jim. Dozvídáme se, že vláda ve své laskavosti a velkomyslnosti předloží návrh, aby zákonná valorizace důchodů, která měla od června zvýšit důchody cirka o korun, se zvýší jen o 750. Znamená to ročně v průměru o zhruba 7000 méně. Sláva jim! Zručná pletařka, markétka, pekarů a Adamů nám dnes prostřednictvím zpřátelného tisku v Lídně sdělila, že vymysleli, jak ukončit opoziční obstrukce. Sláva jim! A úplně nakonec, jen krátce. Přijďte podpořit boj kosovských Srbů za důstojný život v jejich okupované zemi. V pátek 17.2.2023 na Václaváku, tedy zítra. Sejdeme se v pátek v 17 hodin na Václavském náměstí pod sochou patrona naší země, abychom vyjádřili protest proti porušování mezinárodního práva a podpořili boj kosovských Srbů za spravedlnost. Bombardování zbytkové Jugoslávie, Srbska a Černé hory v roce 1999 a násilným odtažení jižní srbské provincie Kosovo a Metochia, její okupací armády NATO a vyhlášením samozvané republiky Kosoves, se dopustil kolektivní západ zločinů proti mezinárodnímu právu. Naše páteční demonstrace toto chce připomenout. Vždyť stejně podle jednali titíž naši spojenci i v roce 1938 v Mnichově. Za svolavatele zapsaný spolek přátel Srbů na Kosovu, Václav Dvořák, předseda spolku, Jaroslav Foldina, čestný předseda spolku a poslanec sněmovny parlamentu České republiky. To už je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se až do pondělí loučí ovšem dáli a cenzor Ivan Votava nasledanou